Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás vítám u věštby z plamene. Dnes tady budu věštit z plamene svíce. No, a já bych teď potřeboval jednu věc, abychom se spolu zhluboka nadechli. A vydechli. Abychom vydechli všechen ten stres, který si a sbíráme v průběhu dne, ani o něm nevíme a ukládá se v našem těle. Tak ještě jeden nádech. A výdech. Tak, jenom se dívejte na tu svíci, jak hoří a na to barevné listí. Jenom čerpejte tu krásnou energii. Nechte prosvětlovat celé svoje bytí. Nechte ten plamen vstoupit do vašeho těla, ať ten plamen putuje tam, kde potřebuje prosvítit nějakou temnotu. Možná zjistíte, že máte kousek tmy v zápěstí, v malíčku, v prstech na nohou, v kotnících, pod koleny, mezi nohama. Na hýždích, v bedrech. Nechte ten plamen svíce, aby pozbíral tu tmu ze všech koutů vašeho těla a aby tu tmu spálil. A udělá tak prostor pro světlo. Jo. Teď, když tam je ten prostor pro to světlo, tak nadechněte tu energii té krásné oranžové do všech těch míst, která jsou nyní prázdná. Je to proces. No a teď, když jste se nechali prozářit tím plamenem té svíce, přeneste ho do svého srdce a položte ten plamen svíce hned vedle křišťálové koule, kterou jste tam umístili během krestobohu se mnou. A máte další nástroj, se kterým můžete pracovat, když vám není dobře. Máte tam křišťálovou kouli, do které umístujete myšlenky pro očištění, abyste měli hlavu čistou a prázdnou. A máte tam teď plamen svíce, který vám umožňuje čistit tmu. Tmu, která se zachytila v záhybech vašeho těla.
A tím, že máte tyto nástroje ve svém srdci, dokážete si i odpovědět na spoustu svých otázek tím, že budete udržovat spojení s těmito nástroji. Takže když teď svouknu tuto svíci, vaše světlo uvnitř stále hoří, vaše světlo v srdci stále ozařuje vaši cestu. A vaše světlo v podobě toho plamene vám dokáže dát odpověď na vaši otázku. Stačí s ním pobít na tom srdci a dívat se do něj tak, jako jste se do něj dívali teď. A když by se náhodou stalo, že přijdete do svého chrámu srdce a zjistíte, že je tam rozfoukaný listí a že svíce vám zhasla, tak můžete vzít zapalovač nebo sirky a můžete v tom svém chrámu srdce to světlo obnovit. Velmi jednoduše. A já to za vás teď dělat nebudu. Je to teď vaší odpovědností. Udržovat si to světlo. Mít tam prostor pro vnitřní usebrání. Možná byste si mohli udělat představu o tom, jak to ve vašem srdci vypadá. Kde tam je ta vaše křišťálová koule pro očištění myšlenek? Kde je tam ta vaše svíce? A možná byste si mohli připravit i víc místa pro další nástroje, duchovní nástroje, které tam spolu se mnou v průběhu času umístíte. A uvidíte, že i poselství, které se vám vyjeví potom v jednotlivých pořadech, už budou mít zcela jinou kvalitu. Že to nebude takové klouzání po povrchu, čekání, jestli náhodou se tady něco objeví za informaci, která mě posune dál. Najednou to bude, aha, možná je dneska čas se znovu podívat do chrámu svého srdce, jestli mi tam hoří ta svíce. Možná mám znovu udělat to spojení, vyčistit si trošičku svoje tělo od té tmy, abych začal víc rezonovat se světlem a začal si přitahovat víc energie, radosti, lásky, pochopení, porozumění, soucitu. Nikdo to za nás udělat nemůže. Tak jako za nás nikdo neumije po obědě talíř, tedy pokud nejdeme do restaurace, tak nikdo po nás nebude zametat tmu v našem těle, kterou jsme si tam naskládali. Třeba tím, že jsme si četli nějakou detektivku, nebo se koukli na nějaký horor, tak jsme si někde skřípli, někde jsme si nechali v sobě tu informaci, to napětí, pak jsme na to zapomněli, za 3 dny jsme si říkali, proč nám je asi tak špatně a neuvědomili jsme si, že jsme k sobě pustili energii strachu, ten strach jsme si nespracovali a tma, zástupná tma, už v nás potom zůstala. To neznamená, že by detektivky byly špatný, to neznamená, že by horory byly špatný, oni mají i léčivý potenciál, ale my jsme zapomněli si udržet zdravé hranice. Takže zapálit svíci. Udržovat plamen. A očišťovat tmu. To je poselství z plamene pro dnešní den. A já se budu těšit příště.